Doufám, že budete moc spokojený, protože to CDčko... Jako kdybych toho chlapa už někde viděl. CDčko se jmenuje Žár. Textoval Petr Šiška, Vláďa Mertlík, Petr Čejka a Henrieta. Dámy a pánové, Henrieta. Bych chtěl říct pár vět. Já jsem na turbo chodil, když jsem byl takový malý kluk. Vítaj v klubu! Ty jsi se ještě posrával. Vítaj v klubu! To už... Říkám tady Jirka, že to zůstalo, jako jo. Nebo to... A to je právě velmi velký hudebník. Já se musím přiznat, já jsem měl velký strach chodit na ty koncerty, protože jsem měl strach, že Rumburak mi začaruje, jako tady, ne? To je pravda! To je pravda! Omlouvám se. Já jsem to musel říct. Tenhle úžasný obal ty desky je naprosto skvělý. Viděli jste ho, je 3D. To víme. Třikrát dobrý. Minimálně. My teď máme za úkol tuhle desku pustit. Já doufám, že chlapům to vydrží dalších minimálně 30 let. A... Já to teďka bočpuntuju. Dokud Jirka udrží paličky, no. Petr Kler, manažer kapely Turbo. Dámy, tak takhle nějak stříká Izzy. Izzy má dost střík, to je něco. Že lítali ta, co má turbo. Takže hezky se bavte a pokonverte se společně tady společně klasicky, co? Pojďme! Hezký večer! Přátelé, dáme aspoň jednu pečku na jeznovýho alba. Co na to říkáte? Bravo! Bravo! Hero, aspoň tři! Mléčná dráha!